Po velice aktivním začátku se Olympik ujal vedení ve 14. minutě. Niang obehrál takřka celou obranu a Maulida si už mohl zakončení vychutnat. Mladé Boleslavi se příliš nedařilo hrozit před brankou soupeře. Ve 34. minutě ale odcentroval Matějovský a Luboš Pecka hlavou vyrovnal na 1-1. Další odhodlání domácích ale zmrazil v 56. minutě Taivo, který se trefil z trestného kopu naprosto přesně. Miller se k tyči nedostal včas, 1-2. V těchto chvílích to vypadalo, že je postup takřka ztracen, jenže v 61. minutě si dovolil velkou kulišárnu Kysela a Cezar ji fauloval. Rozhodčí Bose nařídil penaltu. Radim Holub, který chvíli předtím vystřídal Kuliče, bezpečně proměnil a vyrovnal na 2-2. V 66. minutě hlavičkoval Holub do náruče golmana Karasa. Zleva centroval Palát. V 83. minutě odcentroval Rolko, Radim Holub míč hlavou jen lehce lízel a ten skončil v síti. Boleslav otočila skóre, v 83. minutě vedla 3-2. V 86. minutě se k hlavice dostal Sedláček a mířil nad branku. Domácí hráli skvěle a tlačili soupeře. Už v nastaveném čase šel před branku Olympiku i golman Miller. A nakonec to byl Tomáš Sedláček, který dorazil míč do sítě. Ovšem ještě předtím, jak ukázal zpomalený závěr, teď bychom to ještě mohli vidět, hlavička Rajnoka už byla za brankovou čárou. Golman Karaso zasáhl pozdě. Mladá Boleslav tedy porazila Olympique Marseille 4-2 a postoupila do skupiny poháru UEFA. Na ty obrázky se hezky dívá.